Máme tady nový úkol královna čarodějnic, který se plní v noci, takže si to přepneme na noc. A jelikož jsme kousek od té lokace a zároveň je tu takovýto krmeliště, taková ta modrá lebka, tak se budeme podívat, jestli tam budeme moct objevit toho hlíbíka. Tak to napíchli, jestli tady bude ten, co se tady krmí. Je tady splitter, takže si vezmeme od něj tu tkáň a rychle do domku. Tak, když jsme v domku, tak a udělali jsme průser, tak vylezem druhou stranu. Vezmem si samozřejmě baterku, vezmem si šíp. A tady máme slunce. Tady sledoval, až to je živý. Ani ona sedí, to nevadí. Tady už jsme v té oblasti, kde musíme do té jeskyně. Nevím, jestli oni umějí plavat. Tak, tady máme drop. Nevím, jestli se za náma tady dostanou zombíci. A máme v té jeskyni pozbírat v noci všechny světelkující houby. Že to je v noci, tak se dají očekávat, že tady budou hodně asi drsní příšery. A že ty houby bude muset taky najít. Jo, bude muset někde vyjít. Jo, ale jsou tady i bedny. Tak, jsou tady zombíci. Já bych to zkusil, pokud to bude potichu. Vidíme, jaká tam bude. Jeho máme dost. Já si myslím, že jo. Blinká. Tak, tamhle spí další zombík. Zarinoval. Jestli je to všechno, teda uvidíme. Tady nechali bedny, tak si je prohlídneme. To byl bedna, tady je teda nic, chata na pájecí, já to tam musím odemknout. Ale. Je zase taková klasika zdržovací, ono je to hned na začátku. Tak, musím začít hledat ty houby, které kde jsou. Tady jsou, jo, jedny houby. Tady vypadí, že jsou druhý houby a ono tady má být 10, jo, aha. Tak, tam někdo spadl do vody a je po něm. Jo, to jestli to bude, jo, bez baterky neuvidíme ani prd. Tamhle jsou další houby, bych řekl. Další. Tak. Pozorně koukat dál. Jeskyni tady. Tady zombíků a vidíme tady další houby. Tady je to hodně na postřeh. Že ty houby... Houby fakt nejsou vidět tady. Tady vidíme na stěně houby, tak. To další na stěně, šíp, kolik ještě 4 houby,
koukat pozorně. Někde asi, kde je to zelené světlo, asi spíš tam budou, jo. No, to je tak tady stojí, ale teda zelené, ještě to hodí. A zbývají nám tři houby na ní. Tak, hala. Tak už zbývají jenom dvě houby. A tady nestojí určitě pro nic za nic. Ta je určitě hlídá. Devět. Deset. A máme to. Tak já bych vzal brokovku, ať je sranda. Umíš plavat? Neumí plavat, jsou to doma. Tak 130 Dália je chce zpátky. Dália nám zadala houby, úkol, takže je chce zpátky a dá nám na to nějaký recept. Nějakou výrobu něčeho. A tím splníme úkolíček. Tak, tady vidíme modrý teplo, to bude safe house. Ano, v něm. Tak jdem se podívat, jestli tady bude zase na krmeliští nová příšera. Tady je to asi moje. Každopádně tohle je zadarmo. Tak, běží další. Jdeme na noc, ještě bude hodinu noc, takže nám to dává vody. Řečený, takže to je dobrý. Tak, jsme to postřílili, že nemáme toho tady nalákat k tomu a přijeli jsme noc. tisíc jsme dostali. Ty má háč. Tak, dále já je až za. O jednu ohradu dál. Mám tady stromečku tady. Tady něco vaří. This tink. So tak, what do you want? To proplikáme. Vezmi lektvár. I will summon you again when the time comes. Tak jo, go now. Enjoy your illusion of freedom. Tak, you may leave, a zároveň nám bude mkla zase. You will be back. Lopata. Ale já zajdi. Vytvoření silnějšího, jo, takže tady máme ještě aktivní, že můžeme udělat lepší elixír a další sklíž a zároveň máme jít k proviantákovi. Takže já bych zkusil běhet za tím, za tou dálí, aby nám udělala lepší lektvár. Jsem ho neuškrtil, jsem ho chtěl zezadu sejmout, nepovedlo se. Přežili jsme noc.
jsme průzkumníci, ano. 30 000 bodů jsme dostali za přežití. Tak, tady je něco červeného. Ale hlídej vedmu. Jsou snadný body. Vednu, jo, tady zamčela, tak to ne. No. Mám asi jinak plný inventář, takže běžíme dál. Tak, co tenhle chlapík? Ten nám nic neřekne. Kurt taky asi ne, s tímhle druhým, tyhle dva, takže musíme ještě dál. Ale tady na tom tržišti dole. Aby nám čarodějka uvařila lepší lektvar teda. Tak. Na hlavu. Hnilobná játra, také odevzdáme. Ty máme zrovna u sebe. Vezmi lektvar. Inventář je plný, tak musíme něco zase to. Tady by měl být možná obchodník. Jo. Prodat. Všechno, co nepotřebujeme, tak prostě prodáme. Posilovače taky tak nepotřebujeme. Tak, kolik máme? 139 000 už zase máme. Já jsem prvé omylem nakoupil nějaký ty blbosti. Tak. Myslíme ten její elixír, bláznivej. A něco to s náma udělá. Jenom se je otráví to nějak. Babizna jedna. Tak a můžeme jít zase na tu osmanovou sklíž. To je poslední. Kterou jsme ještě neodemkli. Hele, už se mi něco... Už se mi zase něco děje. Zase mě nějak otrávila baba jedna. Jsem nějaký zpomalený. Někdo žere tady. Ani zombíkovi neuteču. A ještě to má zkusit jedno, jo. Já to nevím, aby mě ne to. Tak ještě jednou. Tak co potřebujete teď zase? Rána do ledvin. Bombera, tak toho máme taky u sebe, tak to hned odevzdáme. Vezmi lektvár. Tak, jestli ho máme u sebe. Máme ho u sebe. Tak, vyběhí zuřivá. Jsem tam. To není dobrý. Tak mě ale otrávila úplně mega hustě. Teď mám všechno otočený, inventovaný a jde na mě zombí. Ty hajzla. Já nevím, jak se mám hýbat. Já se tak motám jako ožralej ten. To není vůbec dobrý. Nahoru, dolů, nevím. Aha, už. Já bych to třeba nevím, jestli bych to zkoušel ještě za tou bábou jít. Ale jo, zkusíme, to bude prdel. Odměná, lidi. Ale jak se zase projde. Bojuju s tím, no, to mám přinést.
Tak, mozek sprintera. A máme to, nějakou takovouhle věc vůbec. Tkáň sprintera máme. Tak, to teda nevím, co to se mnou zase udělá. Tak a hráči půjdu do domečku. Když se začnu zase motat. Myslím, že máme vítěze. Tak mi to asi nic neudělá už. Potřebujeme náboje. Tohle to, 1192, útok, to už je docela dobrý útok. Konečně. Tak to máme hotový. Goodbye, Dahlia. Where are you going? I command you to stay. You cannot resist my will. You are my. Já tě nebudu tě poslouchat vůbec, ty babo. Nechci otrávit. Tak a můžeme na toho ospana jít konečně. Na tu poslední spíš. Máme ho modře označenýho. Je to blbý.